Asi většina z nás už se nad tím někdy pozastavila. Při pohledu z okna to vypadá na teplý slunečný den, ale meteorologové předpovídají proměnlivou oblačnost s přeháňkami, které mohou být i sněhové. A zatímco přemýšlíte, co si obléknete, obloha se opravdu začne zatahovat, najednou zesílí vítr, citelně se ochladí a dešťové přeháňky se střídají se sněhovými. A takových změn se během dne můžeme dočkat i několikrát. Co ale způsobuje tak značnou proměnlivost a vrtkavost dubnového počasí? Po jarní rovnodennosti se den začíná rychle prodlužovat a slunce je čím dál výš nad obzorem. Dubnové slunce už umí evropskou pevninu pěkně ohřát. Na druhé straně vody Atlantského oceánu se ohřívají jen pomalu a na jaře zůstávají studené. Teplejší a tudíž lehčí vzduch nad evropskou pevninou stoupá a na jeho místo se dostává chladnější původem oceánský vzduch. Tento vzduch je chladný, vlhký a labilně zvrstvený. Nejčastější příčinou proměnlivého počasí je pak vpád velmi studeného arktického vzduchu od severu. Chladnější oceánský vzduch k nám proudí kolem tlakových níží, které postupují z Islandu k východu. Ochlazení sebou přináší četné, většinou smíšené nebo sněhové přeháňky, nárazový vítr a pokles teplot třeba i o 10 stupňů. Výjimkou nejsou ani bouřky. Po přehánce se obvykle obloha protrhá a v průzračném vzduchu na nás začne svítit slunce, aby se po chvíli opět zatáhlo a přišla další přeháňka. K vyjasnění dojde často i v noci, takže musíme ještě počítat s ranními mrazíky. Nestálosti dubnového počasí si všímali už naši předkové. Například pranostika, panská láska a dubnový sníh za mnoho nestojí, nebo nechci duben, sebelepší bývá, ovčákovi hůl přeci jen zasněžívá. V sousedních zemích je charakter dubnového počasí stejný. Třeba Němci mají pranostiku, která po překladu do češtiny zní: nevěř žádnému počasí v dubnu, apríl si stejně troubí, jak chce. Krásný a slunečný duben nás vždy potěší, ale nějaká ta přeháňka k němu určitě patří. Jak říká další česká pranostika, co pak by to bylo za duben, aby jaro nevyvedl aprílem. Mějte se pěkně a brzy na viděnou.